Právě vyjíždíme z Hudlic. Čeká nás zřejmě nějaká bouřka. Takhle to vypadá, je to pěkně ošklivé. Takhle to vypadá, je to pěkně ošklivé. Máme, že nás to nechytne po cestě a že dojedeme včas do Broumova nebo někam dát si pivečko, na které se alespoň já mnoho těším. Do Broumov se to jmenuje, myslím. Co, Honzo? Tak podobně. To jsme trošku jediněji. Ale ne, takhle nějak to bylo. Jo. Dojeli jsme na Skryský jezírko. Díváme se. To je ono. Takhle to vypadá. Tady je nějaká vranka, nebo co? Ptáček. A to je Honza, ten tady taky žije. A tamhle to bublá. Za zoomojem. Tam to bublá. Jedna radost. Je 5 hodin a chystáme se do Zvíkovce. Jo. To bude němý film asi tohle za chvíli. Čokoládu. Počasí se nakonec trochu udrželo. Před náma je Zvíkovec. Tam spíme dneska. Je to u Berounky. Kolem širé lány. Ano, vyjíždíme do Podmokly. Jsem to totiž trošku sklonil. Nejdřív ještě Podmokly a až potom Zvíkovec. Civilizace. Těžko říct, zda je přátelská či nepřátelská. Tady cizí hrad. Podmoklý. Těžká. Těžko říct, kudy máme jet. Musíme se poradit. A tadyhle je ten rozcestník. Rozcestník hlásá, že Zvíkovec je ještě 2 km doleva. Podle té zelené. Kterou už to se máme dát. Jo, ty stojíš takhle, tak je to. Ano, doleva. Tak, ale já nevím, Ano, chceme. jako zalesní. Protože ta potom tam odbočuje z té silnice. Teď. Což není teď, což bude až poté. První hraní kilometry máme za sebou. Teďka už se blížíme pomalu k Plzni. Máme to ještě 30 kiláků. Krásné žluté pole. Vzadu to, co není vidět, tak to je věž vysílač, který je u Plzně. Těšíme se na pivo. Pivovar v Radnici. Tady pivo nemají už dlouho. No nic, tak pojedeme dál. Po dlouhých kilometrech se opět setkáváme s cestou Železného Oře. Ok. Ale my jdeme do Plzně stejně. Tam předu, to je Honza, předu, před námi je město Plzeň, město piva, město odpočinku, Evropské město kultury 2015. Tady je nějaká větší hustota železničních přejezdů. Nevím, čím to je, ale vůbec nás to nebaví teda. Vyjíždíme do Plzně. Konec výletu. Tantrá! Ohlásíme se až po příjezdu. Stejně tě tam mám.